Švýcarská prokuratura obžalovala 7 lidí kvůli privatizaci mostecké uhelné společnosti. Většinou jde o Čechy. Švýcaři se případu věnovali 6 let. Teď dospěli k závěru, že skupina manažerů na konci 90. let ovládla firmu díky penězům, které z ní předtím sama vyvedla. Českou privatizaci chtějí trestat Švýcaři. Tvrdí, že při ovládnutí mostecké uhelné se podvádělo, falšovaly listiny a hlavně prali špinavé peníze. Významná část majetku byla převedena do Švýcarska, kde byly tyto peníze očištěny. Byly nalezeny stovky bankovních kont. Zajištěné částky se pohybují ve výši zhruba 600 milionů franků. V dobovém kurzu zhruba 14 miliard korun. Česká média kolem privatizace skloňují nejčastěji tato jména. Převažují někdejší uhlobaroni, jako třeba Antonín Koláček nebo Luboš Měkota. Aktéři oslovení Českou televizi tvrdí, že nic neprovedli a případný soud je může jen očistit. Spor řeší renomovaní právníci a věřím, že obhájí náš pohled na věc. Jsem přesvědčen, že jsme nikdy neporušili žádný zákon České republiky a nikoho jsme nepoškodili. Pokud je informace o podání obžaloby pravdivá, tak ji vítám. Případný soudní proces může konečně učinit přítrž nesmyslným obviněním a může s konečnou platností ukončit tuto absurdní kauzu. Švýcarští detektivové šli po penězích, které z mostecké uhelné místo na rekultivaci české krajiny odešly do ciziny. I z těchto peněz si podle vyšetřování manažeři společnosti kupovali její vlastní akcie. Firmu díky tomu v roce 98 ovládla Invest Energy, kterou rychle vystřídal EPN. Všude přitom zůstávala stále stejná jména. Česká policie vyšetřovala ovládnutí dolů 10 let. V roce 2008 případ odložila. Od roku 2009 se mu ale věnuje znovu. V případě mostecké uhelné, kdyby nepřišli Švýcaři, tak je ta kauza dávno mrtvá, už jsme na ní všichni zapomněli. V kauze figurovaly i dobové politické špičky Zemanovy vlády, které právě na žádost Švýcarů policie vyslechla. Vyšetřovací orgány za 11 let nic neobjevily, takže nevím, co by mělo být, jak si té privatizaci vytýkáno. Tuzemské vyšetřování stále běží. Švýcarský soud ale může manažery potrestat bez ohledu na české výsledky. Redakce a Jan Čenkýř, Česká televize.